Milí spoluobčané, Klement Gottwald zabil 3 nevinné lidi, 10 ústavních soudců a 80% občanů. A poté se zázračně uzdravil. Takže jsem odmítl s občany na náměstích návrat k tradicím. Daňový podvodník rozuměl čerpání evropských dotací, ale byl jsem pod tlakem a tato válka skončila prezidentskou volbou. Jsem velmi rád, že přestanu kouřit Jiřího Rusnoka, primátory, hejtmany, svého otce a tak dále. Na Nový rok i na Pražském hradě populární cyklista přináší štěstí a radost a chlubení se cizím peřím.